Veškerá videa patří slavnému youtuberovi Kovimu a společně taky jeho kanálu Gameball.cz. Jeho použitá videa a YouTube kanál budete mít v popisku videa. Mami, proč je brácha na tom záchodě tak dlouho? Asi kvůli tomu cukroví, jest dál. Aha. Do hajzlu. Ježíšek asi zrovna nemá svůj den. Já bych se tam ne, možná... Ne, mami, nemůžeš, vyrušíš Ježíška. Ne, stromeček, ne. Babička! Nálada, děláte věci, které by vás zastřízliva ani nenapadly. Jako třeba na maturitním plese. Paní učitelko, nešla byste si zatancovat? No, ještě mám ráda. Paní učitelko, vy jste tady úplně zmizela. Panák sem, panák tam, pivo navrch a najednou se stane tohle. O bože. Kolik je? Co? Ježišmarja, včera. Co jsem dělal? Ne. Vůbec to ranní vybavování si všech těch trapasů a šíleností, které jste v průběhu noci a rána udělali, je asi to úplně nejhorší. Já už si vzpomínám. Bože, proč? Ježišmarja. Člověk se cítí úplně strašně a nejradši by se propadl do země. Což se ale může jednoduše stát. Ježiš, ne, už nikdy nebudu pít. No ahoj, tady Evženie. Pamatuješ si mě tenkrát z klubu? Ahoj, Jsem těhotná. No, tak to gratuluju. S tebou. Haló? Bych si přál být stále mlad. Proč ten čas tak letí? Pár věrných přátel odmítám a zamykám. To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám. Na dveře nápis sám, to musím zvládnout. Pro některé naše přátele. Jeden můj známý už totiž tenhle ten problém měl. Hele, prosím tě, proč jsi mi dal k mý nový profilový fotce? Haha, to ti jako přijdu k smíchu nebo co? To bylo asi omylem, já nevím, příště dám radši srdíčko, že jo? Srdíčko? No ale já už přítele mám. Ale třeba na Instagramu. Instagram to je úplně něco. Instagram, Facebook, rozdíl, ne? Tak mám dát příště prostě jenom like, nebo... Like? Něco tak obyčejného. Takže mám radši dát tam, to mě mrzí. Jako co by tě mělo mrzet, že vypadám tak blbě, nebo co? A nebo to mě štve? Jako já, že tě štvu, nebo... No tak já radši nedám vůbec nic, nebo... To ti ani nestojím za jednu blbou reakci na Facebooku! O 20 minut později. Ano, já už nemůžu dál, apokalypsa se blíží, celý Facebook mám plnej hladových afrických dětí. Ten kluk, na kterýho jsem si myslela, tak je ten čerstvě zadaný. Ale je tu video na den přátel. Jano, prej, ani ty už nejseš moje kamarádka. Já se otrávím práškama, já břízám. Jano, počkej. Napsal mi Mark Zuckerberg osobně, pojď. Prostřel si radši hlavu, bude to spolehlivější. Jasně, že mám. Moje kamarádka by s tebou chtěla na kafe. Fakt, jak se jmenuje? Evženie Marečková. Najdu na Facebooku. Jo. Má vtipnou profilovku, to má z nějakého maškarního plesu, ne? Na ne, takhle ona vypadá normálně, to je její profilovka, takže v kolik zítra? Já mám zítra vlastně, já nemůžu vlastně. Ale když jsi říkal, že... Já mám, musím do knihovny a... Tam jsi nikdy nebyl. Potom na jogu. Na jogu? Tereza. Pardon, sekretářkou Martou. Na sličnou mě Google nedal dost peněz. Já jsem Tereza. Ale teď už kredám. Zbytečné. Na YouTube najdete úžasnou a empatickou komunitu, která vás podpoří v každé situaci. Marto, zkuste přečíst nějaký komentář. To video je strašná kravina, vraťte mi 3 minuty mého života. Nějaký jiný. Děláš to jen pro prachy. Zkuste najít nějaký pozitivní.
První, dejte mi odběr na můj Minecraft kanál. Herko Čenská, nepoznáte, co je to pozitivní komentář, nebo co? Skvělé video. No, vidíte. A mimochodem, dejte mi odběr na můj... Komunitu, jaká je na YouTube, byste jen tak nikde nenašel. Halo? Jsi chtěl zeptat, že mě kamarád říkal, že bych neměl používat ten adblock. No to je ten plugin, jak blokuje tu reklamu na YouTube. Já vím, co je to adblock, ale tak ten vy samozřejmě nepoužíváte. Používám. Adblock. Adblock je horší než Stalin, Satan, Hitler, Mor, Lord Voldemort, Donald Trump a Andrej Babiš dohromady! Moderuje Aleš Stopořil. Ano, je to tak, vážení přátelé, již 17. rokem je mou povinností vás přivítat u dalšího dílu AZ-kvízu, dnes ve spolupráci s Gameball.cz. Víte, 17 let moderování této soutěže je příšerně těžké, stále představovat nějaké důchodce a další lidi, to je strašlivé, ale hlavně nedávat do tohoto nemožného obleku. No, já jsem to původně nechtěla říkat, ale jako v podstatě dá se říct taková jakože agentka. Děkuju a samozřejmě je tu i pan Dmitry, dobrý den. Dobrý den. Vy doufám nejste agent? V tuhle chvíli vlastně ne, ale dá se říci, že jaksi... Je to tajné? Tak trochu. Agent? Tak já plně doufám, že se tu dnes nebude střílet. No, jako takhle, původně jsem nechtěl, ale je dost možné, že k tomu dojde. Nerad bych, aby k tomu došlo, ale pokud prohraju, tak pane Stopořil, vy budete první, koho zastřelím. To byl dobrý vtip, jdeme na to radši, honem. A je to tady. Zatímco M je britská agentka, vy jste ruský agent. Oba máte za úkol zabít druhého a v této soutěži jste se tak náhodou sešli. Zemřete na konci dnešního pořadu, ano nebo ne? Ne, mám u sebe svou zbraň a zastřelím jí první. Tak co s vámi, Dmitry, já tady mám napsáno, že správná odpověď je ano. Co? To není... A to znamená, že jste prohrál nejen souboj o výhru v této soutěži, ale i o život s Bohem. Já jsem vám tu vaši zbraň totiž sebrala. Ježišmarja! Tak kluci, řekněte, jsem ňouma nebo nejsem? Jsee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 
Samozřejmě jsme ve všem opět za 0 korun, vařím v bratrově kuchyni, používám jeho ingredience, občas mi půjčí manželku. Také vám doporučuji se takhle přisát na příbuzné. Teď to všechno smícháme, Ohnislave, míchej! Nebudu! Já ho zabiju. Čínské přísloví, dětskou práci využij, sám si svůj život užij, já relaxuju. No a jak vidíte, metoda cukru a biče u mě funguje geniálně. Pojďme si teď trochu zamíchat naši směs a přidat trošku rumu. Toho, že divně vypadá, si ve vlastním zájmu nevšímejte. Směs jsme vložili do takovýhoto bílého mrazáku a nyní si osmahneme trošku pilin. Díky bulíky ťuk, no a teď je na čase z mrazáku vytáhnout výslednou směs. Pokud nemáte mrazák, použijte normální šuplík, výsledek bude stejný, protože tento mrazák není připojen k elektřině. Na tomto seznamu můžete vidět, kolik by vás to stálo, kdybyste na to přišli legální cestou, ale to rozhodně nedělejte. Já oloupu jablíčko a nastrouhám ho, snad se nebude Steve Jobs zlobit, všechno to dáme na ten toast, který ani nemusíme schazovat z linky, protože stejně víme, jakou stranou by spadl na zem. A máme z toho takové divné kupy. Už v dětství jsem měl chorobnou hrůzu z Mikulášu a když nějakého vidím, tak mám opravdu záchvat agresivity. Ha! Zasloužil si to zmetek. Navrch tedy přidáme ještě odpornou náhražku čokolády a hezky to zapečeme. Tak už jsem myslel, že má můj kameraman zažívací potíže, ale ono to jde z tohohle odporného toustovače. Ono to smrdí jak zapékané ponožky, to je humus, to jste nikdy necítili. Posypeme neznámou drogou a přidáme trochu marihuany. Ty já už jsem 2 měsíce nezaplatil nájem, ale dejte si tohle. Je to výborné, je to humus, co jste do toho proboha zapek nějaké ponožky. Musím to dojíst. Pokud to nedojíte, budu to do vás. Když jsem se připravovala na dnešní vystoupení, očekával jsem, že tady dnes najdu svůj oblíbený popelníček. Až do roku 1948 mohl mít každý prezident popelníček po své pravici. Bohužel já, Miloš Zeman, mám na stole pouze a jenom nesmyslný adventní věnec.
proboha proč? Protože je advent, ne? Ale je i druhý a hlubší důvod pro dnešní vánoční poselství. To slovo, já bych vás poprosil o skleničku a pro... Co se stalo? Pavlíno, jsi neskutečně, jsi vykopla ten kabel z té kamery. Proboha, já jsem tak opilý, že už vidím duhu. Ne, to je výpadek obrazu. Díky bohu. Tady to máte, pane prezident. Tak děkuji. Přiznám se, že být 3 minuty bez alkoholu bylo pro mne utrpením. Omluvte mě. Cítím se nyní o mnoho lépe a můžeme pokračovat. Jak dlouho budeme ještě trpět? Co jsem to jenom... Počkej, ty jsi opravdu zvracela po delikatese z tohoto? Třikrát. Právě jsem si nadále nekalhada. My jsme tu jedli jako rodina, já jsem zvracel jednou, manželka 3krát a Azor je zakopaný na zahraděnou. Prostě víte co? No a teď už můžeme zběsile hodovat. A díky tomuto bravurnímu receptu jsem se také zbavil manželky. To má za tu marmeládu z minula. Stále zvrací do misi a neví proč. No a to byl první díl pořadu Žaludeční vředy s Láďou. Proboha, Ladislave, ty jsi to sněd? Ty jsi jenom kameraman, ježiš, no já fuj. No, hodnej pejsek. Na drátě Halina. Halino, 4 psy už zase. Cože? Děli, že no jenom 4 tenhle týden. Halino, teď mi volali z útulku, jestli se tohle provalí, že ty zázraky děláš. Tak šetři mne. No to chápeš to? Každej Číňan dobře ví. Nejlepší jsou řízky psí. Bože. No. Halino, víš co, strci ty svoje moudra. Musím letět, čau. Režise. Tady spolek na ochranu zvířat, mohli bychom... Paní Pavlovská. Hned začni stírat. Ty si tady zatím hraj s kusem papíru. Aspoň se trochu uklidíš. Halinko, papír, tak hezky stíre. A to, co tam budeš mít, bude název hlavního chadu. Už jsem napjatý. Ještě budete litovat, že jste toho krabicáku nevypili víc. Bobika.